Tak teď jsem na zahradě u toho penzionu, ve kterém bydlíme. Tady je grill a tohle je ten penzion. A takhle to vypadá u penzionu. Tamhle je hotel. A tady za tím plotem z těch smrčků je trať. A já vám chci ukázat, co ten majitel, jednak jak on se o to stará, to je plocha, co má na starosti a je to udržovaný. Ale od loňska tady přibyly takovéhle, jak se tomu říká, no, stromek to není, keš to není, prostě víno. Víno v řadě, 1, 2, 3, 4, 5, 6 jich tady má. A podívejte, jak už mu to krásně tady rodí, vidíte to? Helejte na to, to je krása, to je krása. Tak, a mu to tady krásně rodí. Podívejte na to. A tady takový růžový. Tady takový růžový. Takový růžový, krásný. No. A co je tohleto? Není toto psí víno? Nevím, možná je to nějaká odrůda normálního vína? No, a ještě tady, takových je víc než 6, podívejte na to, hrozen za hroznem, dívejte na to, to je krása, no, a pohled do kraje, tak. Babi! Jsme pod pergolou. To nejde. Netoč mě, babi. Bázo, vidíš, jak ti to jde. Budeme grilovat. Dívejte na to. Marunka, dcerunka nakoupila matroš. No, tady máme dřevěnej matroš. Takovouhle krásnou zastřešenou pergolu a bude tu i světlo, až se setmí. Bácinky, no pak že ne, prej. Tak, hlavní ohněstrujce. Hlavní ohněstrujce začíná. No, to ještě neví. Tak, pozor. Jestli to nepovede. No, super. Nevzal si vypálenou náhodou? Nevzal, babička blbne. Tak hoř ohýnku hoř, zlé oči umoř. Hoř ohýnku hoř, zlé oči umoř. A jo, třističku už začínají, už se čmudíkuje. Jo. Budou buštici, budou. Víš mi, že tak. Bude trošičku jako a už se na mě směje. A já na něj taky. Nevadí.